Ciao. Sibižan má dva kanály. Svůj hlavní kanál? To je Sibiřan. Hejtr.com, bráško, pojď. Nějakých, řekněme, 117 000 views denně. Velmi krásný, parádní výsledky. K tomu má kanál Sibiran Extra. Který má jako takový, mm, řekněme, nulový views proti jeho hlavnímu kanálu. Na tomhle kanálu reaguje na všechny, co jsou ochotní se s ním hádat. Ups, pardon. <laughs> ne, ne, takhle to si nedělá. Takhle si tvrdil, že to dělá, ale ve finále se hádá jenom s lidma, kteří nejsou moc schopní mu oponovat. Pojďme se na to podívat. Dneska se jdeme podívat na slečnu, která na mě zareagovala. Natočil jsem na ní tohleto video. Mě vždycky fascinuje, jak dělám reakce na nějakou takovou slečnu, prostě co dělá OF nebo takhle, snaží se znít strašně chytře a rozumně a potom. To je právě bod mýho dnešního zájmu. Dělám reakce na slečnu, co dělá OF mi píšou lidi z jejich okolí, jaké v realitě jsou, což tady ale nebudu vytáhat, protože jsou. No určitě, si by to hele, stoprocentně ti píšou její kamarádi, jaká je ona doopravdy potvora, jak je zlá, jaká je to hypergiga, mega, ultra šlajska. Jsem si tím stoprocentně jistý. Ano, rozhodně, to je legit, to je průchozí. Kromě to nevytahu, to víte, jedině že by někdo začal šít do mě první, každopádně my se jdeme pustit. Ale, už máme výjimky nevytahu soukromí, ale už máme výjimky, ty jo, aby jsme brzo neskončili kupěnka style. A tím nemyslím odpočinek, odpočinek u lékaře pod dohledem. Tím myslím ten uječený styl ve studiu vytahovat na všechny všechno na to videjko s rychlými na 1.25, protože já mluví pomalu, let's go. Vítám těho svého dalšího videa tady na YouTube. Dnešní video bude reakce na Sibiřana, který se vlastně vyjádřil k mému videu Kuby versus OF které jsem vydala. Slečna dělala video uh, Slečny z Escortu versus OF Slečny. Já jsem v tom videu řekl, že jediný důvod, proč to dělá, je, aby pozvedla nějakou vidinu slečen z OF, protože ona říkala holky, eskortní, tak ty dělaj tohle, tohle, tom ona spousta holek na OF dělá i escort, takže jako to si myslím, že je absolutně bezpředmětná debata a zbytečné obhajování. My neděláme, prostě se snažila co nejvíce zhodit, aby vypadali slečny z OF dobře. Bylo pointu celé toho videa. Aha. A myslím si, že to vám co a počkej, takže slečny z uh, escortu eskortu nejsou šlajsky, slečny na OF jsou šlajsky, nebo Yeah, jak tomu mám rozumět? Já se v tom ztrácím. Říct, takže jdeme na to. <laughs> na no, bych ráda řekla, že mě docela překvapuje jakoby ten úhel pohledu, vlastně, který na mě se běžen hodil a to ten, že se snažím tvářit chytře a přitom... <laughs> Jednak ano, druhák jo. Jako by se prezentují na TikToku úplně tak a tak a tak, ne... No já... Jo, jako to video doslova. Hele, doslova a dopismené ze slušny mám dojem, že dlabaná dýně by jí to nandala v piškvorkách vás se prezentovala úplně noblesně a nadvěcí a strašně inteligentně. A potom tvůj TikTok bylo, že jsem mluvila o ženských pohlavních orgánech a že někomu něco ty vole smrdělo nebo že měla vole jak šunku a trošku kontrast. Já se prezentuju úplně stejně a nemyslím si, že by to jako bylo nějakým způsobem pohoršující. Já jsem nemluvil o tom, že by to bylo pohoršující nebo takhle, přestože to může být, ale neřekl jsem to. Řekl jsem, že to je vážně velký kontrast, protože já vám ukážu schválně vole to TikTok video, které jsem viděla. Rozmixovanou, fakt jak salát. Až... <laughs> ne, -e. ne. -e. Řekla, že její... Jak by rozmixovaný salát, guys, to bylo úplně všude. Jo, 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 mám správný dojem. Mám správný dojem. Slečnou by Vidlabadá Tykev porazila v Piškorkách. Taky typ mužů tě přitahuje. Milionáři, pra... Zlatokopka, OK. Já nevěděl, že milionář je typ muže. Tio, jaká je tvoje nejlepší charakterová vlastnost? Jsem milionář. Chápeš? Jako. Já tady, tady v tomhle videu nemůžu souhlasit ani s jedním, ale my na to dojdeme. Opravdu si myslíš, že se prezentuješ úplně stejně? Mluvíš tam o mluvíš tam o tom, že tě přitahují milionáři, což je zajímavé, že tě přitahuje mění někoho, mě většinou To je právě to, jako nejlepší charakterová vlastnost je vlastnost tvýho nabobtnanýho konta, no. Přitahuje, jakože, jak někdo vypadá třeba, a je dobře, zajímalo by mě, jestli ty přitahuješ milionáře. A mě zase přitahuje to, co má kdo v hlavě. Já mám úžasnou pro mě krásnou a velmi chytrou manželku a jsem z toho totálně nadšený. Úplně mě, uh, úplně na prvním místě není to, jak někdo vypadá, ale asi si myslím pro dlouhodobý soužití krása pomine s věkem. Všichni jsme krásní, když jsme mladí a s věkem to jde do kytek, ale co se týká inteligence, přehledu, rozhledu, nadhledu, do té doby, dokud tě nepotká něco jako je Alzheimer, tak to je věc, která s věkem tak úplně nepomine. No, jako trošičku to jde dolů, ale není to žádný extrém, jo. Není to jak vrázky. Že, hele, velmi důležitá věc. Problém u holek na internetu, takových a nejen, tak u nich je problém, že oni mají strašně vysoké mínění o sobě, protože... No, ne, si by řešený, že ty bys o sobě vysoké mínění neměl, ale dobře, OK, budeme hodnotit vysoké mínění kohokoliv. Já třeba o sobě vysoké mínění mám. Já jsem veškerý svý podnikání a podnikám přes 20 let, 21 let, dokázal rozjet bez půjčky. Můžu o sobě mít a bez jakékoliv injekce externí, prostě jenom ze svých peněz. Poslední vyplata v práci, stát podnikání a začal strašný randal. Takže si myslím, že o sobě můžu mít velký mínění. Pojďme si to poslechnout. Na Instagramu, na TikToku všude je lidi úplně milují, adorují a strašně chválí, jak jsou nádher, nádherné a všechno. To těm borkám zvedne sebevědomí. To je docela normální, ano, já bych řekl, že to zvedá sebevědomí i tobě v rámci toho, že si začal prostě šít do na OFK A oni si neuvědomují, že... Sibiřan gang, Sibiřan gang, Sibiřan, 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 ne, to ti nezvedne sebevědomí, ne. Český soudce, porodce A co ještě, žalobce i kat. OF holek, ok, jasně, jasně, ne, to ne, ne, jasně, tobě to nechalo, střízlivý sebevědomí někde úplně v podě, jo, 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 jo. to rozumím. Tohle to je ale jenom internet, jakože ty holky v realitě jsou 6 z 10, 5 z 10. Nesnáším lidi, kteří používají tohleto hodnocení. Smyřené, ty sám seš schovaný za kuklou, mě by zajímalo, co pod tou kuklou je, protože ta kukla má tvar kopačáku. Jestli ty pod tou kuklou nebudeš takový barokní andílek, takovej jako... Ču, jako... Ej, chápeš? Jako, že kdyby si tu kuklu sundal, tak tvý názory přestanou být relevantní už jenom proto, že budeš vypadat jak barokní andílek, třeba. Takže prosím tě, nesuď lidi. Neházej tam ty čísla, je úplně strašně trapný. Někoho posaď... Hej, je úplně nejvíc trapný sedět a kritizovat ženský za to, že se snaží prodat svoji krásu a pak na tu krásu sám nalepit číslo. Jenom hloupý číslo. Nic víc, nic míň. To je hodně ubohý, to je hodně dno. Prostě úplný průměr, ale jelikož chlapí jsou zoufalí a píšou jim tyhle ty zprávy, tak ty holky si myslí. No jo, my jsme zapomněli na ty zoufalí nebohý chlapce, který tyhle ty holky vykořistil. To je prostě. U u, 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 Dobře, dobře. Když jsou strašně topovky. Menší problém, nejste. A když se to potom před... Já si myslím, že kluk, který není topovka, by neměl hodnotit holky, jestli jsou topovky. Jako, chápeme proč. Mně slešná nepřijde ani škaredá, ani pěkná, neřeším, já bych do ní nešel, já jsem na jiný typy. Takový víc přírodní typy. Nese do reálného života, tak nejsou strašně zničené, že je to, že je tenhle kluk nechce, však oni jsou nejlepší. A jsme tam další část Sibiřanových videí, psychologická expertiza zdarma, rozbor až na dřeň. Píše akorát, vole, akorát, že vůbec. 10 kluků denně, jak je někdo nemůže chtít. A to mě dovádí k tomu, že, jak řekla, že přitahu milionáři, tak nemyslí milionáři. Tak pokud to nejsou úplně zoufalci, tak ti vole gíkové, co v životě nemluvili s a vydělali pro. A právě proto spousta bohatých chlapů chodí do nevěstinců, že jo? Tam si prostě zaplatí službu. Tady s OF je to absolutně to samé. Du, zaplatím si něco. Když máš prachy, tak je tam nějakých pár kaček nemastí. Protože koupil Bitcoin před deseti lety, tak nebudu z holku, která z nich bude chtít jenom peníze. Proč? P to by se zdivil. <laughs> Spousta chlapů je rádo, že má doma hračku. Hele, holka vysaje nejen peníze, ale aj oříšky do sucha, dokud nevypadají jak svrasklý sušený hrozinky. Takže zase, zaplatíš si doma poslušnou holčičku. Já jako nevím, no, ale tvůj klub milionářů kolem sebe máš určitě hafo milionářů, se kterýma se znáš, takže to máš určitě potvrzený, že jo? Z jakého důvodu? Víš co? Jako, předpokládám, že žádný kluk by nechtěl být zlokou, která by s ním byla kvůli prachům, což když je před toho milionáři, tak si s ním člověkem kvůli penězům. Nevím, jakože nikdo, koho znám, kdo je milionář a víc. Sibiho milionářský klub. OK, spousta chlapů, opravdu, zaplatí a platí svoji manželku, nechodí do práce, taborka, nemá kamarády, věnuje se domácnosti, věnuje se jemu, má prostě doma poslušného pejska. To tak je a nejenom v Česku, v zahraničí, to je absolutně běžný jev a v některých zemích to dokonce ani jinak nejde. Te, tak by nebyl s takovou hloukou, a je hezká sebe více, protože stále jsme lidi a stále... Ježíš Maria, ten ten dětský názor na to. Přece by někdo nebyl, si by, si by, já bych chtěl vidět tvý soukromí, aby jsme se mohli podívat, jak moc tady kážeš vodu, ale přitom možná piješ víno, Čertví. ví. Hele, taky předjímáš, tak taky můžu předjímat. Tak se nezlobte si danovi fanoušci, že když si by tam předjímá, tak já předjímám taky a předpokládám. Chceme být s člověkem, s kterým nám je dobře, máme ho rádi za to, jak je a jak vypadá a ten člověk zpátky nás má rád za to, jak je a jak vypadá. Tak, ano, to je zdravý předpoklad do zdravého vztahu. Jsme spolu takzvaně z lásky. Ano. To by mohlo být. Takových vztahů je spousta. A takových vztahů spousta končí rozvodem. Ale existuje spousta vztahů oproti tomu a není jich málo. Jsme spolu kvůli penězům. Kdo by to čekal? Víš si by. Ale to jsou přece šlajsky, to se nepočítá. Fakt je ten, že vlastně, když jsem rozlišovala kurdy a on z buchty, tak si bych řekl, že rozdíl je ten, že na to dělá fyzicky a druhá vlastně udělá všechno virtuálně. No, tak k tomu bych se ráda vyjádřila, protože to není pravda. To není pravda. <laughs> Ježíši Kriste, největší sranda je, že tahle ta holčina, já budu teď jít do obou, prostě pojď, já si to užiju, tahle ta holčina, má tak napíchanou pusinku, že ani nefunguje mimika, a bude tady předvádět, jak je inteligentní, úžasnost kvostná a báječná a přitom má vyjádřování tak při dobré vůli 15 letého dětská. Není to vůbec pravda, protože... to není pravda, jo, jasně, já se nedivím, že se si byřel je teďka. on má celkově i zakázaný jakoby prezentovat úplně všechno. Hele, OnlyFans mělo v TOS dokonce i to, že zakázaný nudity. A víš co? <laughs> jako jo, je to, je, to, stalo se to takovou tou hlavní náplní toho OFK. Takže, co budeme řešit? Takže jakoby. OF má zakázáno prezentovat Jo, proto tam jsou videa. V podstatě všechno. Najete ne, na Twitter, nebo na Reddit, nebo kamkoliv a napište si tam prostě OF a jméno nějaké borky ze zahraničí. vědu vám videa, jak ta borka dělá v podstatě všechno. Můžu vidět si na jak to víš? Tam jsou jenom dvě možnosti, jak to víš. Ty samozřejmě řekneš tu první. Lidi mi to posílají A já se jenom dívám. <laughs> Nebo ta druhá možnost, aktivně to vyhledávám. No vlastně ještě by tam byla třetí možnost. Přímo si to aktivně platím. Takže nevím, jestli to opravdu mají v pravidlech, ale hodně věcí bývá v pravidlech, a, ale pak se nevymáhají. Takže se nebudem hádat o tom, jestli to je nebo nejv pravidlech. Ale... A co kdyby ses prostě do těch pravidel, do té tos toho OFK podíval? Ha? Místo toho, abys tady zase řešil nějakou hypotetickou bublinu, která si myslíš, že tak je. Bum, krásně by si to mohl vyvrátit. Já se tam podívat nepůjdu, protože já nepotřebuji nikomu něco vyvracet. Ale budeme se hádat o tom, jaká je realita. A realita je, že na OF ty holky dělají úplně všechno. Nemůžeš na OF poslat jakoby nějaký čurací videa, nebo nějaký... <laughs> Sadíme se, jdu <laughs> si založit OF. Fekály a tyhle ty věci. Tady... Vsadím se, že se to tam dělá, protože dokud to ani jeden z vás nenahlásí, tak jak na to přijdou. O... Jak, pro, jak, jak, jak se můžeš sázet, že se to tam dělá? To prostě musíš... Jestli se chceš sadit, musíš mít jistotu, tím pádem to musíš vidět, tím pádem... Tím pádem mi to nějak neladí. Opravdu pochybuji, že mají ty vole někoho, kdo prochází všechny čety. jednak by to bylo hodně invasion of privacy. Uh, Průnik do soukromí. Vzpomně. Zásah do soukromí. Ježiši Kriste, ty průníku. Průnik z tebe brzo budu mít já těžkou penetraci. Měl jsem si. Takže to tam je dost zakázaný a co tam ještě další omezení. A... Se mi líbí, ale že já jsem řekl, že dělají v podstatě všechno a ona. Mm, to je lež, protože ne nečůrám tam. Jednak ti to nevěřím, protože vsadím si, že 100 má někdo OF založený na tom, že někdo má tuhle tu uchylku. No tak počkej, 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 si by to na tady děláš zase svoji klasickou oblíbenou chybu ona se baví o sobě, ty se bavíš o ní a následně to přehodíš. Já ti to nevěřím, že ty to neděláš, protože stoprocentně to někdo dělá. A, oh, au, oh, oh, to je hodně hrubý argumentační faul. To je normálně oslí, takovej oslý mus, tak jsem dlouho neviděl. A když už ne, tak minimálně tomu člověku řekne, pošli mi na PayPal peníze, nebo tu mi pošli peníze, já ti to pošlu na Instagram, já ti to pošlu na Telegram, chápeš? Minimálně to může fungovat. Proč? Proč se bavíš o někom jiným, když se máš bavit o ní, ona se baví o tobě, ty se bavíš o ní a najednou bum! Já ti to nevěřím, že to neděláš, protože někdo to 100% dělá. Toto je zlý toto je zlít, Jako jo. ten prostředník, protože tam máš člověka, co to chce, a člověka, co to je schopný dodat. Tak si to pošlo na jiné sociální síti, ale díky OF se dokázali propojit, takže stále ten argument platí. To, že to nedělá na OF, neznamená, že to nemůže dělat jinde. A já dělám a točím jenom to, co sama chci točit. No tak, to je divné. Ty děláš to, co sama chceš. Uh, není to divné, je to v pořádku. Ještě aby někdo to něčeho nutil. Jo, jako, fajn. Hm, to je zvláštní, to bych nečekal, ty vole. A nejsem k ničemu nějak nucená, prostě. Co... To, to je fakt zvláštní, ty jo, to bych nečekal. A to, co, co to je za argument? Ne... No, a já bych řekl, že to není argument, to je jako konstatování faktu. To není argument. Nejsem k ničemu nucen a je k Kdo z zde neviděl film Mandragoru, doporučuji, protože tam jsou nucení, to jsou kluci náctiletí zrovna v tom filmu, a jsou tam k tomu nucení, takže. Počkej, počkej, počkej. Před chvilkou si řekl, to bych nečekal. A teď náhodíš něco. Že se divíš, že jako vlastně není k ničemu nucena. Hej, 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 si běžané. Ty si i hned věta za větou dokážeš protiřečit. To je super, to je super. Že já ti blhopřeju, že nejsi ničí otrok, ale nevím, co to má znamenat za argument. To není argument, to je konstatování faktu, to je prostě jenom statement, prohlášení. Co nechci udělat, to neudělám a that's all. <laughs> Vzhledem k tomu, že se vyjadřuje i k za 60 korun, tak jako... Fakt? Fakt za 60 korun? <laughs> za 60 korun ukážeš svý lupínky, to si děláš srandu, ne? To je hrozně zlý, ty je <laughs> Prostě. Hej, buchta je úplně marná, tak okay. Bro, 60 korun. To mě prostě dostane. Já jsem se rozhodla tuhle cenu nahodit z toho důvodu, že mi spousta vlastně. Mých... Tamo. Teď bude rozhodně nějaká vymluva, reálný důvod, proč virtuální produkty, které nemají žádnou nebo skoro žádnou nákladní cenu, nebo... To zneřek ty, který roky točíš na stejnou kameru, ze stejným pozadím, ve stejné kukle, se stejnou nálepkou za sebou, na stejný mikrofon, že ne? Že ne, že ty tady nebudeš řešit náklady na tvorbu. Dejte odběr, like, kupte si mikinu. Žádné náklady, tak se slevňou kvůli tomu, že se to neprodává. Na tuhle mikinu jsou nějaké... jo, jasně, na tuhle mikinu jsou nějaké náklady a ty si myslíš, že ona když má nějaký hadry, takže je... si je nemusí koupit, nemá. Dobře, mikinu si strž do špic. Vítem, celkově se věci slevňou kvůli tomu, aby to více lidí kupovalo, jenže ty tady nemá žádné náklady. Ale no tak, no tak, no tak, hele, náklad je pronájem, technika, oblečení, ve kterým se fotíš, no tak, Sibiřané, no tak, Ježíši Kriste, zas tak moc nemusíš ty holky a tak trapně a tak průhledně zkoušet deklasovat. To znamená, že tady na tebe nic netrčí, víš co, já můžu mít vole 2 miliony na skladě v merči, který se nedokáže prodat. <laughs> S tou tvojí poctivou reklamou ve videích. Kup si bikinu, kup si bikinu. Si myslím, že se to nestane do té doby, dokud budeš mít ty views, který máš. A já ti je přeju, já ti je přeju, to je v pořádku, jenom trošku přemýšlej nad tím, co říkáš. Proto bych to pak mohl dát do slevy, jenže ty tebe netlačí žádné náklady. Ty to... Nemluvím o tom, že ty nemáš zboží skladem. Go Merch SRO co to tady vykládáš, co lžeš, ty nemáš zboží skladem, dělá ti to go merch. Ty nebudeš mít nikdy za 2 miliony korun mikiny skladem, bo go merch. Co to tady gigleš, Ježíši Kriste? Toto je tak zase špatný argument. Si vyřané, kdyby jsi vyráběl merch sám, jako jak to dělám já, já jdu, koupím Mikinu, speciálně na Strausovi, ne na Levi Štraus, ale jiný štraus, pracovní hadry, 400 gramů Mikina, nechám ji vyšít a pak ji posílám lidem. Tak to by bylo něco jiného. OK, jasně, ale bráško Taklens, ty nemáš svý zboží skladem, protože ti to zajišťuje externí firma. Tak nekecej tom nemáš zainvestované vlastní prachy, takže pokud si to lidi kupujou, tak nemáš důvod slevňovat. Takže když slevníš, tak mě to v hlavě hlásí, že asi si to nekupujou, tak... Uh, jo, jo, v případě, v případě takhle, takovéhle, takovéhle, služby mi to taky hlásí, že se prostě stačí, sta, stává, ta holka se stává lacinou službou, která, o kterou nemáš zájem prostě. Už ani nechceš mít zájem. Hele, uh, mám, si, mám, si, dát kvalitní vínečko z vínotéky, archívek s voskem přes zátku, a nebo si půjdu koupit krabičák do Lidlu. Ne, díky, krabičák nechci. Tady já jsem abstinent, já si nedám ani to archivní vínečko, ale kdybych si chtěl dát, tak si radši půjdu koupit nějaký pořádný kvalitní vajno. Sledujících psalo, že by si chtěli koupit můj ofe, ale že se jim to teď finančně nehodí. Smula. Smula. Jako Koho to zajímá? Koho to zajímá, že tobě se teď finančně nehodí? E jo, jako, co to je za argument? Toto, to, to, to je, toto je špatná argumentace pro snížení ceny of... Takže jsem se rozhodla nahodit 80% slavičku, abyste to mohli dovolit. 80%, takže to jste měla za 5 kilo, tak to už je haluzové. I sociálně slabší fanoušci. Sociálně slabší fanoušci. Vám řeknu takové tajemství, jo. na těch sabech se skoro nevydělává. Hlavní věc, na které se vydělává, tak jsou potom ty donaty přímé, po případě to, že ona ti řekne, pošli mi 20 euro, já ti pošlu svoje video, kde dělám tohle, tohle. Takže to... Mě strašně fascinuje a to je důvod mýho zamišlení, jak hluboce na kouklí má Sibidan do fungování OFK. Že vy si kopíte za 5 euro Saba, ona počítá s tím, že potom tam dalších vle 100-200 eur utratíte. Takže pokud někdo nemá peníze na to kopit si Saba, tak ty vle nebudeš mít ani peníze na to, aby si potom té holce posílal další věci. Ale to přece nepotřebuješ, Sibidané. Holka si... Že já na of... Stoprocentně, stoprocentně hádám, že holka si jde pokecát a udržet si, vytvořit si kolem sebe skvělou atmosféru skvělého klubíku. tvořím komunitu. Není to jenom o... Komunitu honičů, kámo. No. Bráško, bráško, no tak. No, a co? Kdo nehoní, uh, kdo říká, že nehoní, honí dvakrát tolik, co ostatní. Jo, ja, vlastně tebe už jsme slyšeli, že jedeš no fap, viď? Aha, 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 jo, jo, jo. Já tvořím komunitu lidí, co si nade mnou honí. Milujem se. Sibiřane, jako ty tvoříš komunitu lidí, kteří nenávidějí holky. Jaký je v tom rozdíl? Šlajská, antišlajská, šlajská, Sibirán gang, hashtag Sibirán gang, zavináč Sibirán, co na to říkáš? Ona tvoří komunitu jedních lidí, ty tvoříš komunitu druhých lidí. Co je lepší? Ona prodává svítilo, možná použitý hadry, ty prodáváš čistý hadry. Mně totiž napadá jedna věc. Sibirán se prej kdysi hádal s každým, kdo byl ochotný se s ním hádat. To skončilo. Protože si by řekl, já nebudu reagovat na Pstruha. Protože jak ty bych reagoval na Pstruha, tak jsem prochrál. On chce, abych na něj reagoval. Tahle ta holka chce taky, aby si na ní reagoval. Reaguješ na ní. Ale nereaguješ, Sibidane, na nikoho, kdo má jakýkoliv argumenty a neprošel kolem OFK. Doslova na nikoho. Proč? Není to tím, že by nám Sibík záměrně, ale je to jenom moje domněnka, dával cloud těmhle of-holkám, jenom tak čistě náhodou. Víš, protože Sibířan se jako tváří, že Hafo bojuje proti of-holkám, ale ve finále jediný, komu je ochotný dát cloud, za asi, řekněme, 10% views svého velkého kanálu, tak na tom vedlejším kanále jediný, komu je ochotný dát pořádně cloud, je někdo, kdo se do něho opře bez argumentů, totálně, anebo offholka. A ty offholky jsou tam majoritní. A je ochotný se s nima hádat. Tahle ta holčina má na YouTube 600 odběratelů. A je ochotný se s ní hádat. Ona na něho reaguje, opírá se do něho a sibiřan na ní reaguje. Pstruh, já, cicero, další, spousta dalších youtuberů na něho reagujeme, opíráme se do něho. A Sibiřan nic. Oni chtějí, abych na něj reagoval. Ta holka taky chce, aby si na něj na ní reagoval. A ty na ní reaguješ. My chceme, aby si na nás reagoval. Mě už je to osobně úplně jedno mě mnohem víc baví do tebe read bez Jaké, bez feedbacku, protože prostě vím, že jsi zalezlej ve své ulice, ve své kukličce, schovaný a jsi v bezpečí. Anonymně. A tam si do té kukly asi nebrečíš, bych řekl. Prostě děláš promo těmhle těm holkám si Doslova do písmene. Tak jak Highset vytvořil brunclíka, jak vznikla Adéla přes těžký promo rádoby hate, rádoby kritiku reakčních kanálů, tak úplně stejně ty taháš nahoru only fans holky. Ale lidi ti to baští, že jsi proti ním? Ale ty jim dáváš cloud, ty jim dáváš čísla, ty jim dáváš views, ty jim dáváš povědomí mezi lidma. To mě přijde strašně divný. Nemluvě teda o tom, o těch chabých přirovnáních, o těch chabých argumentačních pokusech, kdy přirovnáváš úplně extrémní případy, že OFK je úplně stejný jako dílovat těžký dr o -gi? jo? Tak máš další přirovnání. Ty nemáš náklady, ta holka má náklady, ty nemáš náklady, Sibiřane. Ty nemáš náklady. Merch za tebe řeší externí firma. Kameru máš raketu dlouho, jednu stejnou. Mikrofon máš raketu dlouho, jeden stejný. Ty nemáš náklady a budeš rýpat do někoho jiného, že nemá náklady? Mně to přijde celý takový strašně šejdy, takový pofiderní, takový divný, jako... Hele, zlobivá holka. Ta reklama je jak vyšitá. Doslova a dopismené, Sibiřán nadával na Kajumiho, že Kajumi pase, víš, ne? Co jiného dělá Sibiřan? Akorát teda, pojďme si urovnat, protože to je jenom můj názor, jaký za to má síba provize. Ale upozorňuji, tohle celé video je jenom můj názor. Jenom můj názor, můj postoj, kdyby se náhodou Sibižan chtěl soudit. Nemyslím si, že tohle je obecně platná pravda. Prostě si jenom něco myslím. Něco, co na mě křičí z těch videí: Bráško, pochybuj, přemýšlej, podívej se. To přece není normální. To přece není úplně normální. Sibířan extra, dívej. videa. Holka, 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 holky, jeden tejpek, tady něco XY, holka, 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 jeden tejpek zase, aby se neřekla, neřeklo holka, jo, vždycky se tam jako někdo objeví, sem tam se tam někdo objeví, ale 90% jsou to holky, který těžkým způsobem promuje, aby se to tvářilo jako hate. OK, můj názor. my answer prove me wrong